Ovoce pravdy. Slova Elohim v srdci. Životní způsob. Zjevení 4:3. Židům 10 hodin 20 minut. Ekibalaki amazima. Insi mutima. Gio ekitali mazima mutima gvo okifule etaka edungi, osiga ensigo esamazima, era obala ebibala negeolima amazima. Okuzavo etaka. Funa obutali mazima baibuli bv gamba okusula oba obutakola, giggiemu mutima gvo, ogifule etaka eggimu. Okusimba ensigo zeta mazima. Funa amazima baibuli ge gamba okukulma, era osimbe ensigo amazima mu nimiro mutima ejakolebva mutaka eggimu, ogirima, era obale ebibala ebi amazima. Ekibalaki amazima. Ekibalaki amazima. Pulojekiti. I pulojekiti kisule. Druhý pulojekiti tokikola. Třetí pulojekiti kikume. Čtvrtý pulojekiti kikole. Čtvrtý pulojekiti kikole. Odstraňte ze svého srdce nepravdu a udělejte z něj dobrou půdu. Životní způsob. Zjevení 4:3. Židům 10 hodin 20 minut. Lga 10 hodin 37 minut. A on řekl, ten, kterýž učinil milosrdenství nad ním. I řekl jemu Ježíš, jdi, i ty učiň též. Luka 11 hodin 35 minut. Vyziš tedy, aby světlo, kteréž jest v tobě, nebylo tmou. Luka 11 hodin 41 minut. Ale však i z toho, což máte, dávejte almužnu, a aj, všecky věci vaše čisté budou. Luka 12:1. A v tom, když mnozí zástupové scházeli se, takže jedni druhé velmi tlačili, počal mluvit k učedlníkům svým, nejpředněji se varujte od kvasu farizeů, jenž jest pokrytství. Luka 12:5. Ale ukážiť vám, koho se máte báti, bojte se toho, kterýž to, když zabije, má moc uvrci do pekelného ohně. Jistě, pravím vám, toho se bojte. Luka 12 hodin 15 minut. I řekl k nim, vystež a vystříhejte se od lakomství, neboť ne v rozhojnění statku něčího život jeho záleží. Luka 12 hodin 33 minut. Prodávejte statky vaše a dávejte almužnu. Dělejte sobě pytlíky, kteříž nevečejí, poklad, kterýž nehyne, v nebesích, kdežto zloděj dojíty nemůž, a kdež mol nekazí. Luka 12 hodin 35 minut. Buďtež bedra vaše přepásaná a svíce hořící. Luka 12 hodin 36 minut. A vy podobně buďte lidem očekávajícím pána svého, až by se vrátil z svatby, aby hned, jakž by přišel a potloukl, otevřeli jemu. Luka 13 hodin 24 minut. Snažujte se vcházeti těsnou branou, neboť, pravím vám, mnozí hledati budou výjity a nebudou moci.